Je to tady, pan Tom Cruise přišel s druhým trailerem na Mission Impossible 7, lépe řečeno na Dead Reckoning Part 1, první část, což je úplně strašně dementní, jak v poslední době se všechno rozděluje. Nicméně, já mám obrovský hype, protože jak jistě víte, tak MI je jedna z mých oblíbených sérií, hlavně z těch akčnějších, špionážních, a Tom Cruise nejenom po Maverickovi dokazuje, že prostě patří mezi tu elitu, patří mezi ty lidi, kteří si opravdu hýčkají tu produkci a společně s Rageou rozjíždí neskutečný bomby, neskutečný. Čili po tom minulém filmu Falloutu a právě po Maverickovi mám obrovskou naději, že by to mohla být obří letní pecka, byť tam samozřejmě máme takový ty skrytý jammy a la Barbie, je tam možná jistota novej Nolan, že jo, a jeho Oppenheimer, já tam mám třeba i Želvy, na který se těším, ale sakra, Mission Impossible je jenom jedna a Tom Cruise je taky bohužel jenom jeden. Strašně se těším na kaskadérský kousky, těším se na ty šílenosti, co si zase nachystali, a celkově mám obří očekávání, takže to nebudu nějak prodlužovat, nebudu zbytečně mluvit o tom, koho uvidíme, protože tam uvidíme skoro každýho, kdo v té sérii kdy někdy byl a hostoval, a má to skutečně být takový pomyslný endgame pro Ethana Hunta, čili jo. Pojďme si to pustit a pak si o tom samozřejmě, jako vždycky, povíme něco víc. Let's go! Our lives are the sum of our choices. Ty vole, už teď to miluju! Skvělý. Cannot escape the past. Ethan, this mission of yours. Oh, začínáme pěkně osobně. Is gonna cost you dearly. Návrat z jedničky. Hodně cool. The world is changing. Rebecca Ferguson se šátkem je top. Is vanishing. War is coming. To HP a la John Wick. It's been a long time, friend. You've no idea the power I represent. It knows your story and how it ends. Tom Cruise běžící a jedoucí. Ty vole. Listen to me. The world's coming after you. His fate is written. Shall we write yours too? If anything happens to them, there's no place that I won't go to kill you. That. No jo. Je to magor. Ethan, what's your objective? What's your ultimate objective? Krása. Your life will always matter more to me than my own. Oh. None of our lives can matter more than this mission. I don't accept that. Je to tam, hudbička. Nádherný. Ty vole. Ty vole. To je prostě, to je nemožný. No kde začít, kde začít? Je to šílený. Ten materiál je neuvěřitelně šťavnatý. Fakt neuvěřitelně. Tam spoustu wow momentů, spoustu scén, úplně těch eye candy, které vás okamžitě dostanou do kolen. Je to samozřejmě nějaká variace na scény, které jsme už viděli. Vista potička na tom jedoucím vlaku a Last Mission Impossible jednička. Máme tam samozřejmě ty scény, kdy něco padá pod ním, je tam ta obří sráz, to jsme taky viděli v minulých dílech. Samozřejmě je to nějaký kulminát, nějaký amalgam toho, co jsme viděli v té sérii doposud, ale ty krásou, ono to tak nádherně funguje, protože se mění prostředí, mění se ty prostředky a je skvělý, že pořád se nevyčerpali, pořád tam dokážou sypat jeden cool faktor za druhým a ten Ethan Hunt, vlastně skoro 60-letý, v tomhle případě Tom Cruise, si to pořád neuvěřitelně dává. My jsme tady, že jo, nedávno, pár hodin dozadu, jsem tady házel reakci na ten Extraction. Ten vypadá fantasticky, skvěle, jo. Strašně jsem si chválil tu praktičnost, výjima pár digitálních scén. To digitálno je mimochodem i tady, v Mission Impossible, ale z nějakého důvodu tady mě to tolik nebolí. Nevytrhává mě to z toho a jenom čumím na to, co oni dokážou předložit. Ten trailer má strašně jako sympatický tempo, kdy ono to jako postupně fičí.
Není to úplně jako nahulený od začátku, ale ty jednotlivý šoty ve vás vyvolávají pocit, že to se stupňuje až do toho ultimátního finishu, což je těch posledních, já nevím, 30 sekund a tam to fakt jako vybalí úplně v té neskutečné parádě. Klobouk dolů. A i kdyby ten film nebyl dobrý, tak ten trailer sám o sobě to prodává jako totální jako mascí záležitost, něco, co fakt si nemůžete nechat ujít v tom kině, obzvlášť na velkým plátně. Všichni víme, že jsou teď v poslední době všichni posedli tím IMAXem, těma kamerama, vy třeba Denis Villeneuve a jeho Duna, která je kompletně natočena na IMAX, Oppenheimer, že jo, Nolan, ten miluje IMAXový kamery a tady je to úplně stejný, tady cítíte, že to je udělaný pro ty největší plátna s tím nejlepším zvukem a za těch nejlepších ideálních podmínek. Tyhle filmy chcete podporovat, jak by řekl Scorsese, this is cinema a já to můžu jedině podtrhnout, je to luxusní. Tohle je kino, ne, this is cinema. Tohle je ta zábava. Tohle je to kino. Každopádně z tohoto hlediska jsem úplně nadšenej. Fakt nadšenej, strašně se mě to líbí. Cruiseovi přeju tu miliardu, už by si fakt zasloužil, aby to lajznul, obzvlášť, když tak nastavuje ten krk. A mohl bych tady jednotlivý záběry fakt jako vytípnout, jo? Kdy tam máte tu motorku, máte tam samozřejmě ten vlak, je tam ta scéna a la z Mumie, kde si to nacvičil, kdy tam jako fakt letí do toho vzduchu, že jo? Máte tam tu ten stav bez tíže. Líbí se mně, že tam opravdu je od všeho něco, ale jak už jsem řekl na začátku, pořád to přidává nějaký nový prvky. Pořád je to něco novýho a vy pořád jste něčím oslňování. Je to fakt takový ten popcorn, kdy opravdu tušíte, že oni přesně mají nalinkovaný, jak to do vás sypat, a bude to ultimátní jízda. Ultimátní letní jízda. Docela se mi už začíná prodávat i ten záporák, který doposud působil docela zaměnitelně. Líbí se mi ten návrat k tomu úplně prvnímu dílu, máme tu i ten jeho gang, ale celkově už to začíná prodávat ve velkým tu osudovost. Už to nepůsobí jako ta další mise, kdy Ethana ta jeho vlastně organizace zradí, protože to jsme to měli milionkrát, ale tady fakt cítíte, že to půjde na to dno, půjde to na tu dřeň. A já se nesmírně těším. Omlouvám se, že tady nebudu rozebírat ty jednotlivé scény, ty sekvence, ale já bych jenom ke všemu mohl říct, tohle vypadá nádherně, tahle postava je cool, tenhle dialog je boží, tady se dobře pracuje s hudbou, tady ten kaskadeský kousek, to mě úplně jako vytrhává oči, takže jenom prostě řeknu, že hype is fucking real, totálně real, nevím no, za pár hodin jdu na rychle zběsile do kina a už teď vím, že to bude úplně směšný, ty vole, když to srovnám s tímhle, prostě ten materiál je čistý řemeslo, čistá snaha, láska, pracovitost, fakt se těším neuvěřitelně a v létě, v tom červenci myslím, tak budu jako jeden z prvních, kdo tam bude sedět a strašně si to užiju. Tak jo, napište, co vy a Mission Impossible, co vy a Dead Reckoning Part 1, na co se těšíte nejvíc, případně na koho se těšíte nejvíc a jaký kaskadérský kousek vám zatím asi nejvíce otevírá zorničky a odhazuje držku na zem. Dejte vědět, těším se. Budu samozřejmě moc rád i za lajky, odběr, sdílení, však to všichni znáte. Díky především vám, co u reakcí dropujete nějaký ty donaty, protože jak říkám, často tam jsou červený dolary, nemám to spoplatněný, takže tohle mě vždycky trhne trn z paty. A samozřejmě díky všem, kdo podporujete na členství a nebo na Hero Hero, kde mimochodem jsou nějaké reakce navíc. Teďkom v tuhle chvíli tam máte Hunger Games, ale určitě se tam budou přidávat i další. Tak jo, všechno, konec zhlášení, mějte se krásně a v létě v kině. Čus! Kámo, to je tak dobrý, vole. Já to ani neumím prodat, ten hype, jak je to dobrý.